Vítejte u hry World of Tanks. Budeme hrát jen nějakou hru, uvidíme co bude. Takže z ničeho nejvíc počkáme, až se to načte. Asi to v bitvě, no to je v prdeli. Tady si vezmete tanky, prostě dáváte tanky, jezdíte s nimi. Tady vždycky máte, co opravte vaše vozidlo, tak klikněte na servis. Tady dáte dole akceptovat, OK. Tak a máte opravený. Já jsem se ho takhle přebarvil. Přebarvíte si ho tak, že si tady dáte navždy to když budete mít zlato. Ty máte třeba na 7 dní, třeba tady a tady si vyberete nějak. Já to zkoušet nebudu, mně se líbí tady ta barva, takže ji nechám. A tady klikneme na bitu. Tak, načte se nám to za chvíli. No, počkáme chvíli. Může se to někdy seknout, ale málo kdy se to sekne. Počkáme. Tady vám píšou různý s tím, tady třeba můžete něco napsat. Odepisujete jim různě. Tak a tady jedete. Normálně jedete myší. Normálně když začínáte hru, tak jezdíte VASD. A dá se to přeměnit. Já jezdím šipkama. A různě. No, teď jedem. Tady máte červený na mapě, máte kam se máte dostat. Jako dostat, obsadit základnu. Buď obsadíte základnu, nebo zničíte všechny tanky. Ale já dělám zničit všechny tanky, protože než obsadím tu základnu. Přiblížíte si to kolečkem. Všechno, co byste měli vědět a zamíříte. Tak to je výborný, se nemůžeme vyhnout. Můžeme se ty vole. No, takhle po vás střílejí hajzlové, takže jim radši ujejte z medlů, než vás zničej tutově. Už je to vprdele. No, takže mě dostali, teď můžu jenom spolíhat na to, že moji spojenci to dají. Uvidíme, počkáme chvíli. Přepínáme tady režim pozorovatelů. Tady ten tank, ten budete mít z začátku, budete mít takovýhle tanky a jezdíte normálně. No, už ho zničili. Nejlepší, když ho trefíte do pásu, anebo do hlavice. No, jak se tomu říká, no prostě. To čím se otáčí, no, ta hlava toho tanku, tomu říkám hlava. Sestřelo hubečku. Ano, výborně. Terek nasráno, no, takže když se naserou, když jsou dva na jednou, tak je dáte, ale když jedete jenom jeden, tak malá pravděpodobnost, že ho dáte. Museli byste ho trefit tak do hlavy. A když ho trefíte do nádrže, tak to ubere hodně. A to je nejlepší, ale do nádrže se jen tak někdo
trefit se tam, to je opravdu těžký. Červený to už jsou protivníci, to víte. Si už jste na to přišli. Nabrat do garáže nebudu, ale počkám si, buď že si vyhrajem nebo prohrajem, ale spíš prohrajem, no. Někdy se taky mi podaří vyhrát, ale jenom občas, no. A je to takový, je to... Všichni dostanou na ty... No, teď, ano. Ty vole. No, obsazení přátelské základny a už jsme v prdeli, už nám to obsadili. To píči. Jediný tank. No, to se může už vystarat. To už je... to už je konec, no. Takže za chvíli budeme končit. Jen co to vyhrajou. Ještě vám potom něco ukážu, no. Počkáme chvíli, porážka. A tady se vám něco zobrazí, vždycky třeba někdo chladnokrevný. A třeba dostanete takové ocenění třeba za něco, no. A dostáváte odměny, no. To je třeba vyzkoumat a vyzkoumat co chcete. Zatím nemůžu vyzkoumat, anebo nemůžete vyzkoumat, pokud nemáte opravený autotank. Že teď dáte vyzkoumat, já na to nemám. Abych to vyzkoumal. To je vaše vozidlo. No, tady to bylo to vozidlo, který mě zničili čirou náhodou. A mám tam blbou barvu, takže si vyměníme vzhled. Nelíbí se mi to 7 dní. Třeba chci proti terizaci. Jenom za nějaký blbý maskování, který mi stejně tak moc nepomůže. No, to jsem chtěl. Takže asi víte možná všechno, co byste měli vědět. Tady máte sklad. Máte všechny tanky. Obchod. Kde můžete kupovat různé nějaké věci, co jste koupili a prodat je. No. Výzkum. Tady máte tanky různý. Takže až budete mít třeba nějaký tady ty zlaťáky, tak si můžete koupit ty tanky. Bych si chtěl koupit tady toho tanka, protože je to lehký tank úroveň 3 a líbí se mi a nevím, ale nejspolehlivějšího tanka, co mám tady v garáži, asi je tady ten,